Kdybychom tady kytaru měli, zahrál byste nám nějakou? Tak to jo, tak samozřejmě. Jo? To si... Tak jo, já ji tady mám. Fakt je tady máte. Tak teď se omlouvám posluchačům, protože jo. Na chvíli odejdu od mikrofonu. Ano. A jenom proto, abych zašel za Daliborem Jandou a podal mu kytaru. Pokud Jasně. se teď díváte na webkamery na našich webových stránkách, tak si to užijte. To byl podraz. Je naladěná, jo? Kytara je naladěná, máte tam drsátko ve strunách a pokud potřebujete, tak vás mohu obsloužit i kapodastrem. To je tvrdý. Já nepotřebuji kapodastr, to... Drsátko máte vlastně v kapse, no. Hezky, vy jste vybaveno, tak vy na to musíte čekat. Stačí to kousek, no, je to slyšet báječně. Tak to... Večer, dřív než usnu, fotku tvou pod polštář položí. Potom oči zavřu, poletí. Co zapomněl text? Padá hvězda do tvých vlasů, zrtu slívám hvězdný práh. Zmáčnou dráhu kolem pasu, jdem bol, co máš, jak známku na řasám. Chvátej ke mně do snu, cestu znáš, okno mám do kořán. Rychle vejdi a rozmáš. Černý koně, s tvoj střežím, nemá je nikdo sám. Padá hvězda do tvých vlasů, zrtu slívám hvězdný prach. S mléčnou dráhu kolem pasu, jdem tvou, co máš, jak známku na řasách. Děkuju moc krát, já tleskám. Dalibor Janda, živě v hostu do domu, kytaru někam na zem, jasně, odložte. Teda udělal jste mi obrovskou radost, to je první věc. A druhá je ta, že vám se vůbec nemění hlas? Od těch 35, nebo pozorujete nějakou změnu? Mění asi, jo.